spustili takový projekt, který se jmenuje Rozběhni se z Rantour. Požádali jsme pomocí facebookové stránky Rantoury, abyste nám zaslali svoje příběhy a nějakou motivaci k tomu, proč by nás měla Rantour podpořit a dát vám možnost jakési poloprofesionální přípravy. No a z těch zaslaných materiálů jsme vybrali 2 jména. To jsou tyto 2 mladí, sympatičtí, talentovaní běžci, Jirka a Pavla, kteří na základě toho, že právě jejich dopisy se nám zdály takový nejzajímavější, tak těm jsme umožnili zažít takovou poloprofesionální přípravu před závodem a budeme je podporovat v průběhu celého roku. Já se nejdřív musím zeptat dámy jako první, jak se vám dneska běželo? Perfektně. Perfektně. Kolikátý závod ve vaší kariéře, jestli se to tak dá říkat kariéra, to byl? Tak 10. Tak 10. Vy jste nám poslala motivační dopis. Pojďte ve stručnosti říct, proč jste si chtěla vyzkoušet to, co vlastně teď vás čeká v rámci podpory od Rantour. Tak já už běhám dlouho, ale nebylo to úplně efektivní a v loni nás vlastně rozběhlo úplně celou rodinu to, co se stalo našemu malému synovi, který onemocněl vážnou nemocí a ochrnul a vlastně ten běh nás nějakým způsobem stmelil, co se týče toho běhání, aby jsme se odreagovali od těch starostů, které nám nastaly. Takže v podstatě běháme celá rodina, i malej už, se snaží a tak jak jsme to chtěli zvládat nějak líp. Hodně vážně jste to chtěli. Tak. Sportovně. Jirko, co tebe vedlo k tomu, že správně nám napsal ten motivační dopis? No já jsem chtěl především dokonalit svoji kondici. Mým snem by bylo zaběhnout závod na Rantour 5 km asi do těch 20 minut. A to je vlastně vše. Pojďme si říct, za kolik se ti to povedlo dneska? Dneska se mě to povedlo za 23 minut a 28 sekund. Já musím říct, že tihle 2 účastníci budou s námi po celou sezónu. Vy na Facebooku budete moci sledovat i to, jak se jim bude dařit nebo nebude. Oni už navštívili mnohým běžcům velmi dobře známé středisko CASRY, středisko, kde jsou výkonnostní sportovci podrobování nejrůznějším testům, zaběhli si na běhátku, určovala se jim laktátová křivka a kondice. Jaký z toho máte zážitek? Mně se to strašně líbilo. Já jsem vždycky něco takového chtěla vyzkoušet a jsem hrozně ráda, že jsem to mohla splnit. Dozvěděla jste se o sobě něco nového, že třeba trénujete úplně špatně, nebo že byste měla běhat úplně jiných tepových frekvencí? No naopak mě to docela překvapilo, že to úplně tak hrozný letos nebylo, to, co jsem zatím naběhala. Spíš jsem dostala takové rady do budoucna, jak to zefektivnit a zrychlit. A Jirko, co tobě řekli v CASRY? No já bych měl běhat především další běhy, zaměřit se na další běhy, než je 5 km a snížit svoji tepovou frekvenci. Musel se letos snížit váhu, to bych nevěděl už kam jít, snížit tepovou frekvenci. Vím, že součástí toho poradenství byla třeba i výživová poradkyně, takže co radila Jirkovi? No, v mojí stravě se nacházelo 2 sacharidů, tak bych měl přidat více bílkovin a potom by se najistým tréninkem, spojení s tréninkem bych měl běhat i rychlejší časy. A co Pavle poradila výživová poradkyně, má-li vůbec co radit? No určitě má, protože mým cílem kromě toho zrychlit, tak určitě i něco ještě schodit po těch 2 dětech, takže nějaký rady určitě od ní mám a budu se toho držet. Budeme se s vámi těšit i na ostatní závody Rantour. No, já plánuji v tomhle roce obět všechny závody, možná do Plzně se nedostanu, protože je to asi 350 km, ale jinak těch 7 závodů by mělo být reálně. Jenom odkud si? Já jsem z Pardubic. To je hodně daleko, opravdu. A Pavle, odkud? Já jsem z Pardubic a chceme obět všechny závody. Super, kolik vás tady je vůbec, Bergu? 4. 4 tady někdo jsou skryti v davu, takže maminka může předávat ceny rady i dál. Jirko, vás hodně taky ještě někdo běhá, nebo si jako solitér? No já běhám sám, akorát jsem mnou přijel kamarád, který běhal taky dneska 5 km. Super. Já hrozně moc děkuju za ty vaše zkušenosti. Já si myslím, že se s váma potkáme na pódiu ještě několikrát. Takže vy, kteří s náma pojedete i na další závody Rantoury do Plzně, do Hradce a do dalších míst, tak budete moci sledovat, jaký dělají tihle 2 běžci po kroku. Moc vám děkuji. Děkujeme. Takže to je Jiří Zachara a Pavla Bergová, účastníci pilotního projektu Rozběhni se z Rantour, která má za cíl pochopitelně zvednout z gauče ty, kteří by třeba normálně neběhali. Cílem Rantour není ani to, aby ten závod měl tisíce a tisíce účastníků. My jsme to i omezili na zhruba 1000 závodníků maximálně v tom jednom běhu. Cílem je spíš, abyste si ten závod užili. Cílem není ani to, aby se běhali co nejrychlejší časy od těch vedoucích běžců.
tady se neplatí startovné závodníků na těch prvních pozicích, nelanazíme se v africké běžce jenom proto, aby ten závod měl nějakou publicitu.